Vaše nabité znalosti z loňského kurzu zúročíte v tomto semestru, a to vypracováním semestrální práce na jedno z vybraných témat z oblasti průzkumu sociálně patologických jevů ve společnosti. Práce bude obsahovat popis současného stavu problému, hypotézu, metodiku a metody, témata vidíte vypsaná za mnou, budete si chodit jednotlivě, vyberete si každý svoje a můžete se vrhnout do práce. Pane kolego, vy máte greenwichský čas, plus 0,0, že ano? Pojďte si ke mně. Pojďte ke mně blíž. Témata jsou rozdána. Na vás už zbylo jenom jedno. A sice tady tohle. Téma 31. Já vám to přečtu. Je to trošku delší. Jo? No. Rozbor intertextuálních souvislostí a forem kulturního transferu domácích metalových subkultur a jimi utvářených sociopatologických jevů v profilaci na mezigenerační skupiny populace za pomoci semiotické a naratologické dokumentární audiovizuální analýzy. Jmenuji se Jakub, studuji žurnalistiku. Nikdy jsem nepil, nebral drogy, nezaspal do školy. Ve svém volném čase se rád zabývám četbou klasiků, poslouchám vážnou hudbu nebo se připravuji na nově probíranou látku ve škole. Na holky nebo jakoukoliv jinou zahálku není při takto nabitém programu pochopitelně čas. Až do dnešního dne jsem žil spokojený život. A pak jsem dostal ten úkol o sociopato-dokumentární audiovizuální analýzu. Já ani nevím, co mám dělat. Natáčet dokument o nějakých společensky vyloučených lidech, nebo o kom a kde k ním mám přijít? Že bych to měl myslet nějak ofenzivně nebo snad konfrontačně, když jsem se zeptal na obsah textu. Víš co, já ti k tomu řeknu jednu věc, ale... Chyto! No, v životě za mě už párkrát rozhodly náhody a tohle vypadalo dost ujetě. Trocha pátrání na internetu mě navedla ke skupině lidí, kteří hrají nějaký metal nebo něco... Ježíš, ta kapela je stejně stará jako já. A říkají si Malignant Tumor. První, co mě napadlo, bylo, kdo si pro Krista dá dobrovolně takový název. Fuj, to je hnus. Ale teď, já bych měl vlastně jásat, to je přesně ta sorta lidí, co potřebuju. Sociálně patologické prostředí. No, bylo zapotřebí dozvědět se o těch divných lidech něco víc a vyhledat někoho, kdo by je mohl znát. Malignant Tumor já jsem poznal právě už v době jejich začátků, když hráli ten extrémní grindcore. Tehdy jsem
se snažil sledovat úplně všechno, co tady vycházelo. A musím říct, že těch kapel přece jenom nebylo tolik, bylo výrazně méně než dneska. Tudíž my ani oni nemohli uniknout. To je úplně neuvěřitelný, oni vlastně začali jako nějaká gore grindová kapela, něco ve stylu Dead Infection a tak, prostě opravdu takový bublavý jako masakr. Pak najednou nějak bylo se osvítil nejvyšší, tak vlastně začali jako klonovat dosti Agathoklis, což byla politická kapela Mincekrvová a ještě je z Belgie. Tak je začali dost klonovat, takže zase hráli něco na ten styl. Yes, they changed a lot of the style. First time is playing the grindcore, right? And the next is change to more Minsko grindcore, like Agathoklis. And then now they play rock and roll style like Motorhead. But our music style is really so fucking awesome. Já se s klukama znám strašně dlouho, zažili jsme spolu i takovou tu dobu, kdy jsme všichni jezdili s batohem a oni s kytarama na zádech vlakem nebo autobusem na koncerty a tak, takže já si pamatuju fakt ten, jakoby ten právě, kdy Malignant Tumor ještě hráli gore grind a chrochtali o střevech a o nádorech a podobně, jo, takže... Všechno to bylo o tom chlastu a o té zábavě maximální. Takže to jsou moje první vzpomínky na Malignantumové. Protože oni v době, kdy byli ti grindeři, tak byli takový poměrně nekompromisní a vyhraněný i ve svých názorech, takže já jako novinář z časopisu Rock and Pop nebo z rádií v úvozovkách komerčních, tak jsem pro ně byl taky komerce. Myslím si, že ten přerod do takové té rock'n'rollovější polohy mohl nastat někdy okolo příchodu Roberta do Malignant. Jo. Ale možná si to trošku pletu, jenom to tak nějak jakoby vnímám já. Takže pro mě to tam zapadá. Jo. Robert už v době Cerebral Turbulence, což byla jakoby mnohem vážnější tvorba než dnešní Malignant Tumor. Tak v té době byl ohromný srandista a vždycky s ním byla říct prdel. Good energy and the music's heavy. For me, I told you last before, you guys play rock and roll with a Motorhead twist on it, which is one of my favorite bands. So there you have it. A s Malignantem jsme se poznali na festivalu pod Parou, kdy hráli prostě někdy okolo druhého hodiny odpolední a prostě já jsem vůbec ani nevěděl, že taková kapela existuje. To si tak strašně jako sejmulo, jako, že ten jejich zvuk, prostě to, co předvádějí, prostě to, jak hrajou. A dlouho mi nebyli schopni vysvětlit, že to je česká kapela. Nebo teda ostrovská prostě. Jsou to kluci, který mám, jsou to takový správný dřevorubci a máme prostě rádi celá kapela, rozumíme si s nima, mají takový ten zvláštní černý humor, který jako nám přesně vyhovuje. To jsou jako lidi, kteří jsou úžasní, zábavní a jako mají hlavně bylost, to je prostě jiný typ člověka úplně než my, jo, to je prostě jako rocker. And I hadn't heard the band before that, but when I saw them play, it was just a perfect mix of thrash metal and hardcore from the old days with some Motorhead, and it just was really cool. It was good, like beer music. Krásný roll, úplně dobrá partička lidí a hudba mému srdci blízká. Ale malý nás je stop a rádi někdo lídrát, bo já si ho pamatuju dost podle toho, že se vždycky spolu dobře ožerem a pokecám, jo? Počal jsou skvělý kluč, skvělý. Já mám moc rád. Jako kámoši, víš? Malignant Tumor wird immer eine der schlechtesten Rock'n'Roll-Bands sein, die auf diesem Planeten existiert haben. Aber ich mag sie trotzdem, weil sie einfach nur verdammt sexy Ärsche haben. Kapelu Malignant Tumor znám už dlouhá léta, jsou to moji osobní kamarádi a jednak v podstatě máme trošku i společně biznis, protože jsou jedna z mála českých kapel, které prezentujeme na našem e-shopu. Prostě dělají to trošku prostě jinak, jako to je právě to něco, co tam je jinak, co já tu kapelu vlastně velkou kapelu. A myslím, že oni velká kapela jsou. Malignant Tumor, I mean, Lemmy's getting older, and God knows how long Motorhead will be still playing, but Malignant Tumor is the next Motorhead. Tak ta dnešní podoba Malignant Tumor mi přijde prostě vtipnější, posluchačsky, jakoby adresnější. A jakoby konec konců myslím si, že kluci na starý kolena konečně nějak jako přišli na to, jak se u toho jako pobavit a užít si to. Malignant Tumor is like totally rock and roll punk. Mně se strašně jako líbí takový ten
klip, jak se prorobou prostě do té Prahy, vole, jako ty horníci, vole, jdou prostě zautočit na tu Prahu, prostě, to je RČK, jako se jim podařilo moc. A... Malignant Tumor před časem vyvolali strašné emoce a já si to doufám říct přímo nenávist ze strany fanoušků fotbalové Sparty, protože oni udělali takový ten proslulej klip, kde Bilos v úvozovkách kálí na letenský stadion. Yeah, I remember there was a song called Saddam Hussein is Rock and Roll, and I was trying to figure out what that meant, but it still sounded cool because it kind of made sense in an unexplainable way. Osobně prostě třeba mně se líbí to, co hrajou teďka, hlavně se mně líbí ten nadhled, s kterým to hrajou, jakože to je takový jako sranda, to mě na tom baví, jinak si myslím, že by to jako prostě pro mě tak zajímavý nebylo, ale tím, že je tam ten nadhled a to jako úžasná, jako ten humor, jo, tak o tom je to pro mě lákavé. V případě Malignant Tumor si myslím, že prostě oni hrajou to, co je baví a jako dělají to evidentně dobře. Takže já si myslím, že oni si to jméno postupně budujou i mimo tu metalovou sféru a pokud vydrží, a já si myslím, že vydrží, protože mají pořád obrovskou porci energie a nadšení, tak se můžou časem dočkat toho, že to bude skupina braná obecně kdekoliv. Že to je kapelka a má docela budoucnost. Za kterou se pak tady nemusíme teda stydět, pak ne. Ale myslím si, že Bilos prostě jako pro něj je ten metal úplně všechno a je jako vidět i, že prostě on i vůbec jako metal je pro něj filozofie. Hi, I'm Chuck Norris. I've survived 25 long years with Malignant Tumor and I haven't felt finer. I'm just getting better. Podařilo se mi zjistit, kde bylo se najít. Bylo třeba sebrat odvahu a vydat se za ním. Setkání s Bilosem proběhlo nad očekávání hrozně. Protože jsem si ho dovolil vyrušit během tréninku, poslal mě automaticky do háje. Byl arrogantní, nepříjemný, sprostý. A když jsem se odhodlal zeptat se ho na číslo, abychom si domluvili schůzku, v rychlosti ho nadiktoval a beze slova šel zas trénovat. Nic jsem si pochopitelně nezapamatoval. Rozhovor s ním byl stěžejní. Bez něj jsem tu práci mohl rovnou zabalit. Ale jestli mě studium na vysoké škole něco naučilo, tak hledání na internetu. S Bilosem se mi podařilo skontaktovat a ať to ve fitku vypadalo jakkoliv ztraceně, tak věřte tomu nebo ne, ten rozhovor jsme si nakonec fakt domluvili. Pivo si dej. Pí, v klidu, ptej se. Zeptám se,
úplně polopaticky postupně, čili kdy jste vznikli jako kapela? Kapela vznikla na podzim v roku 91. Jo? Vznikla proto, protože jsme poslouchali muziku, kterou jsme chtěli hrát. Jo? Tehdy v podstatě v Ostravě existovaly tři kasty, to byly Depešáci, Metloši a Pankáči, a my jsme byli metalisti a prostě chtěli jsme hrát, chtěli jsme založit kapelu, a to, co jsme poslouchali, to jsme prostě hrát chtěli, a tím to jako to vzniklo celé, že jo. Založil jsem to kdysi s mým spolužákem Romanem a pak jsme se do toho vlastně pustili. U nich tak nějak všeobecně se v tomhle státě začalo vědět třeba až před 6-7 lety. Předtím totiž hráli naprosto extrémní grindcore takzvaný. A to bylo skutečně jenom pro těch pár fanšmekerů, co se zaměřují na tenhle ten, dalo by se říct, asi nejbizarnější a nejextrémnější metalový žánr. Váš styl se dost změnil za tu dobu. Teď hrajete úplně něco jiného, než to jsou začátcích. Když jsem řekl, že jsme kdysi hráli Krava, tak pro nás to Krava samozřejmě nebyl. Že? Pro nás to byla muzika, která měla hlavu a patu, jako to spíš pro lidi, kteří tady ty muzice jako nehoví a nerozumí, tak jako pro ně to je Krava. Ale jako postupem času jsme se zdokonalovali třeba na svých nástrojích jako hraní, jo? A tím to vlastně asi tak jako začalo, že ta muzika se začala trošičku měnit, protože přicházeli noví lidi do kapely, jo, za ty roky, a každý donesl nějakou inspiraci a nějaké prostě svoji tvář do té kapely, a tak to prostě je. Název kapely Malignant Tumor, asi nevím, jak je to mohlo vzbuzovat ty si reakce, každopádně proč jste se rozhodli zrovna pro tenhle název, zhoubný nádor? Maligny, to jest agresivní tumor, to znamená zhluk buniek, který se vymkol kontrole organismu, nekontrolovatelně rastě. Vlastně v podstatě mě inspirovali, nebo inspirovala mě kapela Carcass, anglická kapela, kterou jsem kdysi poslouchal, rozumíš? Ti měli patologické texty vlastně o chorobách, o tady těch věcech, a já jsem to hodně poslouchal a začal jsem se o to zajímat, i jakou patologii jako takovou. A jako tehdy vlastně v těch začátkách 90. let ty kapely si vůbec, jako ty extrémní kapely, co hráli muziku podobnou jako my, tak si tady takové ty morbidní názvy v podstatě dávali a bylo to jako normální. Jo? Skupin s podobnými názvy je celá řada, není to tedy žádné novum. Připomeňme si třeba skupiny, které vznikaly už od 80. let minulého století, jako třeba Sepultura, Napalm Death, Cancer a podobně. Představujem si ich samozřejmě jako takých zmalovaných s tými satanskými krížami, jako ty prostě naozaj vyzerají zle působící, svalnatí, nasraní chlapi. Dneska jako pro spoustu lidí jako zhoubný nádor název je jako dost divný, nebo prostě někteří to nedokážou zkousnout, ale prostě tehdy to bylo prostě v pohodě. Jo? Pokud to má korespondovat s mým podvědomím, tak se říkám, že v tom je něco patologického. Jo? Jako přece normálně člověk nechce žít s cejchem toho, že jako maligní, zhoubný, jo? Nezdravý, a o tumor, nádor je vždycky jako má v sobě něco hodně temného. Můžeme, že tak jako na začátku 90. let vznikly, já nevím, Punch and Stench nebo roku 89, což jako Štíplavý smrád, rozumíš, Cannibal Corpse, Dying Fetus, jo, to jsou prostě kapely, které mají úplně jako šílený název, jo, když si to přeloží do češtiny. A nikdo se nad tím nepozastavuje, tak jako nevidím, jako proč by se někdo měl pozastavovat nad prostě Malignant Tumor.
je výborný název pro kapelu. Pro grindovou kapelu, nebo gore grindovou kapelu, vynikající. Ale proč by nemohli používat i dneska? Ačkoliv hraju metal. Domnívám se, že makabrózní či morbidní názvy těchto skupin nevyjadřují nekrofilní či nosofilní orientaci jejich členů, ale jsou svým způsobem mementem mori. Tady tehdy v Ostravě fungovali patologi, kteří jako byli dost velký vliv v začátku Malignant Tumor a jako s těma klukama se znám. Vím, že Cyklo dělal taky jako výborné texty tady o té medicíně a o té patologii a to mě taky samozřejmě hodně ovlivnilo. Krátkosti, jak mi vysvětlíš ten přechod od těch patologických textů plných soudního lékařství, smrti a tak dále k tomu, že jezdíte na cestách, chlastáte a hrajete rock and roll? To, co hrajou teď, je takový jako přitvrzený Motorhead? Je to tak, je to vlastně takový metalizovaný, hodně řízný rock and roll. Není to vlastně klasický heavy metal, ty Motorhead byly vždycky jinde, ale o tom to právě je, protože Motorhead byla jedna z mála skupin, kterou brali jak metalisti, tak punkáči. Zcela rozumím tomu, že měli nějaký publikum předtím a tomu publiku starýmu se to nelíbí, jo? Tak prostě se to jako, oni se nějak jako vyvinuli, takže přišli o nějaký fanoušky, ale nějaký zase získali. A prosím tě, vždycky tu hru nikdy na některý lidi kritizovat, jo? To prostě, já to beru jako, že to je fakt normální jako prostě vývoj té kapely, protože nechci hrát 20 let prostě jako úplně ten jeden krabičkový styl prostě takhle. A já tam nařívám, říkám prostě vývoj a píčovat bude vždycky někdo prostě. A Malignant Tumor právě díky té své minulosti, tak měli hodně posluchačů právě i v té punkové, krastové, hardkorové scéně. A já si myslím, že na těch Motorhead se shodnou téměř všichni. Ano, vyhraněný extremista v úvozovkách, myslím hudební, tak pro něj Malignant Tumor zradili svoje kořeny a blá, blá, blá. Tak jak jsem se vyvíjel já a moje názory, tak ty texty prostě šly se mnou, že jo, to samozřejmě. My jsme na konci 90. let měli texty, které byly jako třeba velmi politické, jo, které byly prostě o nějakých názorech, které já jsem tehdy prostě vyznával a jako víceméně do dneška je vyznávám, ale už nechci dělat tady ty věci. A prostě mě baví psát jako o metalu, a mě baví psát o rock'n'rollu, o tom vlastně, co zažíváme jako na těch koncertech a tady to. Připadne mi to, že k té muzice to prostě sedí. Myslíš si, že to může někdy budoucna ještě vyvinout někam dál, že to zase bude o něčem jiném? To nemůžu nikdy vědět tady toto. Prosím, mladý muži. 25 let existence kapely je docela dlouhá doba. Stalo se ti někdy, že jsi chtěl seknout s tou kapelou nebo s hudbou celkově, že byla nějaká krize? Ne, takovou krizi jsem neměl, že bych se na to vykašlal, ale tehdy v roku 2001 po evropském turné vlastně zbytek kapely, kluci, kteří se mnou hráli, tak odešli. Takže já jsem se zebral a odstěhoval jsem se do Holandska, jo, s tím, že postavím kapelu prostě v zahraničí. A našel jsem úplnou nahoru dva bratry, Johana a Jile Smithovi, a s nima jsem vlastně tu kapelu obnovil v Holandsku. A hráli jsme nějaké dva roky a v této sestavě jsme nahráli i vlastně naše první dlouhohrající desku Dawn of the New Age. Jo? Vlastně po nějakých 2,5 letech, co jsem tam byl, tak jsem se vlastně vrátil zpátky do České republiky a chtěl jsem obnovit tu kapelu tady. Jo. Našel jsem Roberta, kde jsme se potkali na Obscene Extreme Festivalu v roku 2003 a on tehdy končil s jeho bývalou kapelou Cerebral Turbulenci. No a Slovo dalo slovo a skončil se mnou v kapele. Nechtěl jsem to zabalit, hledal jsem tady ty lidi, jak jsem našel Roberta, potom se vlastně
na inzerát ozval bubeník Marcel Ondejka, který s náma hrál asi rok a půl. Jo, a potom vlastně po Marcelovi přišel do kapely David. K tomu jste přišli jak k Davidovi, protože Marcel teda skončil a byl nějaký konkurs nebo opět poznámost, že jste se potkali nějak jako ne, náhodně? Ne, my jsme se potkali náhodně, když jsem seděl na pivu s mojím strejdou, tak David tam přišel a já jsem mu tehdy říkal, že hledáme bubeníka, ale on prostě tady tu muziku nechtěl hrát, protože hrával vždycky něco jiného. Ale dal jsem mu prostě CDčko, ať si to poslechne, ať přijde na zkoušku. Říkal jsem mu, hele, nauč se dvě písničky, přišel na zkoušku, neuměl ani jednu samozřejmě, jo, což je typický David. Ale sedli jsme za to, začali jsme nějakým způsobem jamovat a jako všichni jsme cítili, že to asi půjde. Jo. David teda nechtěl v kapele zůstat jako pravoplatný člen, vždycky chtěl být jako host, což se zlomilo třeba asi po roce po tom, co s náma hrál. Pak už teda jako do toho šel na plné kule, no. A byl s náma vlastně 8 let. No, odešel jsem z kapely Malignan Tumor z důvodu syndromu vyhoření. Prostě už jsem neměl chuť a energii dále prostě s klukama válčit na jedné lodi. Už jsem si to ani jako prostě každá šňura, každý koncert v zahraničí byl pro mě více mě traumatizující, jako už jsem neměl jsem na to sílu. Ale zároveň jsem moc rád za to, co jsem s klukama zažil, protože tohle jsou zážitky, které si se uvedu do hrobu, takže chlapi, díky jak cip. Takže se s náma domluvil, že teda odejde, udělali jsme konkurs na bubeníka a v podstatě vzali jsme bubeníka, kterého David kdysi doporučil. Jo, takže bohužel, že s náma už teďka vlastně, já nevím, třetím nebo čtvrtým rokem a je to skvělé. Dalším členem kapely, který pak vlastně přišel a je s vámi dodnes, tak to je Korál. Ten, myslel říct, asi že zastává jakoby post kytaristy, který hraje i sola u vás v kapele, takže solového kytaristy, to říkám správně. Tak ta cesta jeho do vaší kapely, ta byla jaká? No, v podstatě jsme se znali z jednoho baru, kde on pracoval. A tedy jsme oslovili, jestli by nám na, protože jsme věděli, že je dobrý kytarista, tak jsme oslovili, jestli by nám na vlastně 10 body nenahral sola. Říkal, že jo, teda přijel do studia, sola nahrál, že jo, a za nějakou půl roku prostě už byl v kapele. Jo. Takže to byla taková klasická cesta prostě. No. Mu se to líbilo, že jo, a kapely, v kterých hrál, tak nebyly třeba aktivní koncertně a on prostě chtěl hrát, no tak přišel k nám. Hraju tady jako na tuhle kytaru. Jsou tu politici, vylište si, je tady strašně moc nápisů, které samozřejmě jako dodávají té kytaře svoji tvář, jo. Aparát mám skvělý, samozřejmě mám tady několik krabic, mám tady jako jednu krabici Blaster a jednu krabici Philips. Kolik koncertů jste odehráli za tu dobu, co existujete a kde všude? Hráli jsme. No, máme odehráno přes 1000 koncertů na 3 kontinentech, jo, Amerika, Asie, Evropu máme projetu křížem krážem za celých 25 let, co hrajem. Wow, to je dost slušný výčet za tu dobu. Je to dost. Každopádně pro dnešek asi jako máme hotovo, ale myslíš, že by bylo možné domluvit se i jako s tebou, že bychom se sešli třeba s celou kapelou na zkušebně a ještě udělali nějaký rozhovor? No, nejdřív si dáme panáka, ale ne. No, ale já nepiju, tak... No, tak začneš. Pokračoval jsem v práci. Studoval, psal, konzultoval. Začalo mě to bavit. Jo, a taky jsem začal pravidelně pít ve větší množství alkohol. V rámci tréninku samozřejmě. Nějak jsem vytušil, že to bude povinnost, pokud budu chtít s kapelou držet krok, až se s nimi setkám. Natočit rozhovor s celou kapelou byla nutnost. Nechtělo se mi čekat na svolení Bilose a tak jsem se rozhodl, že je překvapím. Kde jinde, než na jejich vlastním koncertě. Rovnou se v rámci výzkumu podívám, jak to vypadá, když se baví metalová komunita. K dokonalému splynutí s okolím mi chyběla už jen jedna věc. Najít obchod, kde nakoupím ty správné metalové hadry.
Metal Shop je v současné době největším e-shopem, který prodává metalový merchandise po celé Evropě. Termín odevzdání práce se blížil a já o kapele i o metalu věděl pořád málo. V zoufalosti dělá člověk zoufalá řešení a tak jsem vyrazil na metalový koncert v očekávání, že všechno pochopím. V krátkosti, dopadlo to asi nějak takhle. Jako přišlo mi divné, že jsou na tom koncertě všichni docela normálně oblečení. Ale co může být víc metal než černý kilt a síťované tílko pro boha? Tomu nerozumím. It's a nature with me, no pinballs and a sweat. No, they'll never forgive me, cause they have to know. In the moment first, leave us gone. We are inclusive, baby. We are inclusive, baby. We are inclusive, baby. Chlapi, chlapi, výborný koncert, chlapi, já jsem jenom přišel, jo, oni neznají, kdo jsi znám? To je, no, ne, my jsme se domluvili, že ten rozhovor uděláme. To je to strašidlo, pičo, my jsme domluvili, ale vy jste říkal, že mám přijít na váš koncert. Oblečení, prosím, vypadni. Ten koncert mě naprosto vtáhnul. Každopádně, jestli jsem se chtěl k Malignant Tumor dostat, jenom pití alkoholu nestačilo. Já jsem přišel pokerovat na tu ruku. Do super, tak se dej. Jo, nechci, ahoj. Čau. Na jak dlouho to jako bude ta kérka, jestli jako na pár let nebo... To s tím umřeš. Už jako nesmažu? Ne. A kdybych to chtěl jako třeba dát někdy pryč, tak nějaké řešení nebo... Jo, škrtnem to červenou a napíšem tady neplatí. Čím víc jsem se o kapele a o metalu dovídal, tím víc mě to bavilo. Mně se ta kultura vlastně začala líbit. O to víc jsem toužil udělat s celou kapelou rozhovor a ideálně je přesvědčit, aby mě vzali na turné. Ale ne proto, že bych snad musel. Tentokrát jsem už sám chtěl. To je ten synek na ten rozhovor, chlapí. Vláďo. Kurva, vyrušit do prdele. To je timing. Tak začneme rovnou z gruntu těmi kostýmy, co máte. Proč? Víš, co máme? Takové metalové kostýmy, ten vznik vlastně, proč jsme to kdysi začali používat, byl spíše takového rozmaru a z nějaké legrace. Když jsme si řekli, uděláme ze sebe opravdové metalisty, true metalisty, co se psal někdy rok 2003, a převlekli jsme se do džísek, nalepil jsem si k ní rád. Prostě on i s tou parukou a s těma prostě řidítkama, že jako prostě co má ten, tak jako to je jasný odkaz na nějaký prostě nevkusný porna, prostě jako z nějakých 80. let, jo. Oni vlastně se hlásí tou svůj image k tomu, jak vypadaly ty metalové kapely v 80. letech, ale zároveň si z toho tak trošku dělají srandu, ale myslím si, že ne tak, že by se tomu vysmívali, protože oni sami to zažili a mají to rádi. Tehdejší bubeník si vzal obrovskou velkou paruku a vyběhli jsme na pódium a hrozně nás to bavilo.
máš v tom sílu, nejde tě poznat. Proměníš se v superhrdinu, rozumíš, že můžeš si dělat, co chceš. Seš někdo jiný, seš Jekyll a seš Hyde, že jo? Takže ty masky mají svoje opodstatnění a vždycky masky byly v dějinách, že když se do toho podíváš, tak maska jako taková je strašně silný médium a má nějaký smysl. Zkusili jsme takhle zahrát pár akci, vyloženě z recese, a vykašlali jsme se na to. Ale když jsme se na to vykašlali, tak ti lidé, co chodili na koncert, to vyžadovali. Řekli, ty vole, proč to nemá tady, to je super úplně, dejte si to. A tak jsme si to dali a dneska, kdybychom z toho vystoupili, tak lidi budou pískat. Myslím, já jsem se teda kluku na to nikdy neptal, ale myslím si, že pointa je v tom, že jsou to prostě fakt staří vetleši. A je v tom i mocná porce nadhledu a nadsázky a to si myslím, že je strašně důležité. Jako trošku to jako zlehčují, prostě dávají jako tušit, že ale my jsme tvrdá metalová parta, ale vůbec se neberem vážně, jo. Ale to samozřejmě patří k tomu, jo, jako ta vizualizace by měla korespondovat s tím temným názvem, jo, proč ne, že jo. Jako vůbec nejvtipnější teda na tom je, že Bilos žádnej kostým nemá, ten je kostým sám o sobě, ten žádnej nepotřebuje, jo. Ten s tou svou zamaštěnou čískou prostě, tak ten je prostě, to je postava a persona sama o sobě. Jsi tam povídal půl hodiny po jejich koncertě, ale s takým plešatým týpkem, ale a pak po půl hodině mi došlo, že to je Šimek, že neměl ten knír, neměl tu parochňu na sobě. Já si myslím, že to je docela prdel, no. Protože, mezi náma, kdyby Šimek tam přišel normálně, jak vypadá, tak by se tomu asi nikdo nesmál. A to mě jako přijde jako hrozně vtipný, no. Jako je to takový, prostě díky tomu, já když tu kapelu vidím, tak se hrozně jako bavím. Já jsem tím chtěl volně totiž navázat na předávání Andělů. Jste tam přišli a zase jste si to tak vzali dost po svém. Myslím si, že nikdo jiný tam takhle tak neudělal. My jsme se jenom udělali. Tak jako byla to fajn jízda, to každopádně. A vlastně začalo to jakoby tím, že jsme přišli do Svinova na vlak a bylo říká, že má strašnou žízeň. Kategorie Harder Heady přichází oznámit garant této kategorie Michal Husák. Takže vítězství v kategorii Harder Heady za loňský rok získává skupina Malignant Tumor za album Earthshaker. Malignant Tumor. Tahle skupina měla před dvěma lety nominaci, nezvítězila, tentokrát se poštěstilo, mladenci, gratuluju. Děcka, super, akorát tady máte strašně drahý rům, kurva. To nedávám. Takže můžete děkovat. Jo, a díky. Komu mám poděkovat, sir? Díky všem. Tak vedle nás seděla kapela Malignant Tumor a já jsem do té doby neznal od nich ani jednu jedinou notu. A úplně upřímně řečeno, vlastně si tak jako matně pamatuju jenom tu hustárnu, která zněla z té ukázky. Ale co pro mě bylo podstatné, že ty chlapíci byli drobátko připitlený a měli fakt opravdu radost z toho, že se jim něco povedlo a že jsou spolu. A měli několik mimořádně vtipných hlášek. To znamená, že my, který jsme tam seděli jako jazzová porota a čekali jsme, jestli na nás taky přijde řada v rámci nějakého oceňování, tak tyhle ty odžískovaný maníci nás dokázali uvolnit do té míry, že jsme se vlastně dostali do takové fáze, že jsme si ten večírek díky nim užili. Když jsme byli nominovaní 2 roky předtím za desku In Full Swing, tak jsme tam jeli s velkou slavou, protože jsme si byli jistí, že to vyhrajeme, jelikož ta deska byla podle našeho názoru ten rok samozřejmě nejlepší. Malignant Tumor In Full Swing. Dobrý večer! Dobrý večer, já bych chtěl prvně řadě poděkovat tady Pavlovi, děkuju. Děkuju. Moc krát ti děkujem, jsi skvělý. Hey, to je od nás dárek za to, že to bylo tak, jak to dopadlo. Děkujem. Děkujeme pěkně. Nějaké otázky? Ano, Ostravská mlátička, tak, co vám říká. Tak, to jsme my. Dobrý večer, dámy a pánové. Ostravská mlátička z Ostravy. 15 let. 15, víš jak 15? 17. Letos nám bude 18. Nicméně, na rozdíl od Dar Gambale, protchnuta vaše historie poměrně velkýma komplikacemi, takže jediný zakládající člen je vlastně Martin Bílek. To jsem já. To seš ty, to jsem já. V podstatě. To jsem já. Martin! Máš pocit, že se těch 15 let spíš protrpěl nebo spíš užil? No každopádně jsem si užil těch 15 let. Co znamená Krust and Roll? Krust and Roll
To je vlastně rock and roll hraný vlastně punkovým stylem, když to takhle řeknu. Teďka jsme si tak jistě nebyli, tak jsme řekli, kluci, běžte se tam takhle jenom zablbnou, nebude sranda. A nemrzelo tě to potom ve výsledku, jestli tam nebyl? Mrzelo mě to, protože bych nedopustil, aby se kluci takhle nevhodně chovali. Co třeba natáčení Madhouse na očku? Tam to bylo poměrně divoké, co jsem viděl. Co se tam vlastně odehrálo? Malignant tumor v Madhouse. To se... Madhouse byl zážitek, krásný. Když jsme tam byli poprvé v roce 2005, tak to byla naše první zkušenost s televizí, tak jsme si to chtěli užít po svém, taky jsme si to užili, tehdy Michal Husák jako moderátor Madhouse to úplně nepobral. Říkali, jak to? Čeho? Já jsem pouze seriózní, jak jsme tady na začátku uváděli a držím se fakt. Hele jo, jsme seriózní všichni a držíme se toho, jak jsme se dohodli. David tady evidentně nesouhlasí, celý se tady třese nervozitou z toho, jak kolegové říkají věci, které musí uvést na pravou míru. No comment. Pánové, takhle by to daleko nebylo. To je dobrý, ty vole, já to je vím, super. Já vím, že to je dobrý. A tak bych tam hodil střih rovnou. Však jsme to ještě nestřihli, tak dáme střih. Nerozuměl té naší srandě, neznal nás až tak jako... jak by možná měl, a tak to úplně nezvládl. Nicméně my jsme byli domluveni s produkcí a s režisérem celého pořadu, že to máme na něho takto připraveno. K tomu řeknu jednu věc, ale... Chyta ho! Opravdu to nevěděl vůbec. On to nečekal a byl normálně zlý a vběhl tehda do produkce a že to ne, že odcházíme a oni se tam všichni kulali smíchy, protože je to věděli, že to máme připravené. Věděl jsem, že jsou svojský, ale netušil jsem, že mě takhle jako přijedou zválcovat. A já jsem na ně nastoupil takovým tím tradičním, řekněme, konvenčně korektním stylem a oni to v podstatě vydali rychle najevo, že takhle to nebude. Udělali z toho ten svůj bordel, že jo? Dívejte se na příští Madhouse s kapelou Malignant Tumor. Poprava Gustava Husaka v přímém přenosu. Ty další setkání s Michalem Husakem v Madhouse už byly lepší, protože byl na nás připraven, dokonce si na nás jednou připravil obušek a byl převlečený za policistu a jakože nám teda, že nás vytrestá. Sedě jsme ho zbílí. Takže to bylo už potom fajn. Asi nejlepší díl vůbec historicky Madhouse, co byl si myslím, byl Silvestr s Malignantama jeden, kdy vlastně oni si přivezli kostýmy. A my jsme pak chodili po městě a improvizovali jsme ankety s kolem jdoucíma na téma, jestli poslouchají metal a vlastně v každém tom vstupu náhodně v úvozovkách na konci se vynořil jeden z těch košuků vlastně převlečený za něco zcela bizarního a vlastně ten vstup jako by směřoval k němu. Dobrý den, můžu vás vyrušit? Dobrý den! Posloucháte metal? Metal. Metal jsem poslouchal. Už neposloucháte? Teď metal neposlouchám, bydlím v kanále a... Můžu vás vyrušit na chviličku? Dobrý den, občane. Dobrý den, já... Vidět váš občanský průkaz? Já jsem si zapomněl. Já myslím, že bychom měli jít asi zpátky na ulici. Co? A byl to nápad Michala, protože mezi tím časem vlastně, kdy se točil silvestrovský speciál toho prvního natáčení, se s nás stali... přátelé, dalo by se říct. A přišel s tím nápadem, že bychom mohli natočit silvestrovský speciál. Haló, pane, můžu se vás na něco zeptat? Máte rád metal? Metal mám rád metal. Ke snídání a zvlášť k večeři teda. Martin van Durunen z Asfix se zmínil o tom, že snad jednou na nějakém koncertě si taky vzali kostýmy, aby vás napodobili. We did a three show stint with them, Czech Republic, Slovakia, and then the last show in Prague, we decided to dress up as them.
So straight when they were playing their rock and roll, and we came up with like mustaches and wigs and stuff, and they couldn't even continue their set because they just fell over from laughter. Especially Bilos, I remember, he was missing his fucking cord, like, oh, fuck off. Taková netradiční věc moc metalových kapel v tom vašem světě, v té, jak bych to řekl, vaší kategorii metalu, v tom extrémnějším, jako nehraje Unplugged. Vy jste to udělali. Ten nápad tehdy vznikl u Korála, Korál s tím přišel, hele, pojďme zkusit Unplugged. A nám to přišlo jako nápad dobrý. Nám to spíš přišlo jako dobrá prdele, jako vždycky. Takže jsme do toho šli jako... Určitě jsme to nebrali vážně, prostě jsme to zkusili. A jo, mělo to úspěch, aby jsme se bavili samozřejmě jako. Mělo to taky jiný náboj trošičku. Byla to prdel, že? Se tam... Já jsem třeba musel zpět melodicky, což jako byla fakt hodně velká sraná. A šlo ti to. Byl dobrý, jo. Jo, Karel Gorn. Karel Gorn Hadra, vole. Ten se třásl o toho Slavíka, kurva. Koncert Slayer. Vy jste s nimi hráli hned dvakrát, nemám pravdu? Co za tím stálo? Jak jste se vůbec třeba dostali k tady tomuhle? Protože to může být sen, možná je to sen spousty metalových muzikantů a vám se to podařilo. Určitě jo, no tak ten první koncert byl vlastně o tom, že bylo vytipovaných nějakých 5 nebo 6 českých kapel, které se o ten koncert ucházely a bylo to jenom na lidech, že budou prostě volit pro tu a tu kapelu a my jsme prostě ty volby v podstatě vyhráli, o to hlasování. Takže dostali jsme nějakých 15 minut prostě na hrání jako před všema těma, protože to bylo turné. Lidi nás podrželi, bylo opravdu jako plná hala v té Praze tehdy. A bylo to jako fakt, to bylo moc příjemné. Že? Po druhé, když jsme hráli, tak už jsme dostali celý set, takže jsme hráli nějaký třeba 40-50 minut před tím Slayerem tady jako před domácím publikem, což bylo taky jako pěkné. A tam už si nás vybral management Slayer, že teda by chtěli hrát s náma, protože je to naše jako domácí město, bla, bla, bla. A tak to dopadlo. 20 let výročí, měli jste oslavu před 5 lety. Byla to první akce takového formátu, kterou jsme udělali. Pojali jsme to v takovém netradičním stylu, udělali jsme tam malou talk show, udělali jsme tam takovou překrásnou soutěž, kdy museli naši fanoušci zaspívat píseň We Are The Metal. You are my name. Měli jsme tam soutěž o nejkrásnější džisku a tím vším ta oslava těch 20 let byla netradiční a myslím, že se to povedlo, užili jsme si to náramně. Existuje z toho záznam, který jsme nikdy nepustili z celého živého vystoupení. Já jsem tam měl talk show v Mozovkách právě se Šindym a s Barvákem a s Čozvým z Obsínu a tak a Šimek to právě koncipoval, říká, uděláme krauze. Říká, no tak to nevím. Já jsem na to hrdý, že se nám to povedlo dokonce, co jsme úplně hleděli, tak vlastně jsme byli nominovaní za ten koncert na událost roku a skončili jsme na nějakém, teď nechci kecat, jestli 4. místě, ale byli jsme mezi festivalama jako Masters of Rock, Brutal Assault, Obscene Extreme Festival a my mezi těmito velikány, mezi těmito festivaly, ta naše 20 se umístila tak zajímavě, takže i toto, nějaká ta zpětná vazba byla jako za mě 100 bodů. Jak to bylo vůbec s příchodem nového bubeníka do kapely? Vy jste tuším v roce 2013 přijali nového bubeníka, vystřídal Davida Bohdič. Kde jste k němu přišli? Tak po odchodu Davida jsme vyhlásili konkurs na bubeníka. Každý z těch přihlášených bubeníků měl zaslat video ze zkušebny, jak bubnuje. Ty, kteří se nám líbili, tak jsme jim zaslali 4 písničky, ať se je naučí a přijedou na zkoušku, na kterou jsme je pozvali.
Nemysleli jsme si, že to bude tak obrovský problém. Přišlo asi 10 lidí, po tom desátém jsme šli tady do místní hospody a říkali jsme si, že to není normální, že nemůžeme nikoho sehnat, hlavně, že to neumí nikdo zabubnovat. A přímo v té hospodě mi zazvonil telefon a ozval se Bohdič. No tak já jsem, rozumíš, tomu moc nevědomal pozornost tady tomuhle. Vždycky koho jsem někde potkal. Ty mi říkal, ty vole, oni hraje bubeníka, proč tam nejdeš? Říkal, proč bych tam chodil, ne? Tak tady echo, oni kdyby chtěli. No ten mi ještě zdupal, co tady chci. No, jestli k němu vůbec nehodím, jestli nemám problémy se svým jménem a takové věci. Tak, kolik hožeš kilo? Při poslední vážení asi 130. To je všecko. Tak, tak už válno, stejně se ti neozvem a tím to skončí. Pak ten vyvolá, ty asi jsi to možná vyhrál, ale ještě ne já se. Říká, aj ne já se. No. Tak to jak bylo, fakt nezávisl. Takže rozhodnutí bylo úplně jasné potom. Bodič přišel a rozsekl všechny ty bubeníky jako úplně bez problémů, že? A zajímavé na tom je vlastně to, že jsme se potkali znovu po 15 letech s Bohdičem v kapele, kdy jsme předtím hráli v Erebus. Jak moc jste známí? My světově známí jsme, samozřejmě v naší subkultuře. A lidi nám říkají, nebuďte skromní, takže my nejsme. Tak znáte kapelu Malignant Tumor? Ne. Já rovněž neznám tak zespolu kompletně. Nikdy jste o nich neslyšel? Ani předložkur. Neznám. I don't know. A metal band called Malignant Tumor? No. Ne, už jste gang? To neznám. Yeah, I don't know. Ne, neznám. Nožko nejpej si zmož. Neznám, bohužel. Neznám. Ne, neznám. Ne. Dobře. No, trošku znáte, je? Jsou to Ostraváci, odkud jsou tady Ostravy? To nevím. Každopádně ještě se tam, jak probíhají takhle ty vaše koncerty, ty turné, ty cesty za tím hraním. O, ty muzikanti to jako popisují jako neskutečný punk, chlast, sranda, divky. Jak je to ve skutečnosti? To je zvěrstvo, je to super, parádní zážitek, je to svoboda, užíváš si veškerých extrémů, co chceš a nevím, kdo to řekl, ale fakt to sedí, chlas, sex, drogy, rock and roll. A právě toto memento má stimulovat hedonismus posluchačů v duchu hesla sex, drogy a rock and roll, které můžeme dovodit zpět až k Aleisteru Crowleymu. Užíváš si to plnými doušky. Je to krása. Ne, je to pecka, super bomba. Si to fakt užívá. Tento postoj tepe už v 8. století před Kristem biblický prorok Izajáš, když říká, že tehdy existovala skupina lidí, která se řídila heslem jezme a píme, neboť zítra zemřeme. To nejskvělejší, co mě mohlo potkat. No, když vy říkáte, jaký to je fakt nášlap, že to je opravdu pecka, ta koncertování, ta cesta, prostě to turné, tak jako mě by se upřímně docela hodilo do toho dokumentu, jak teď natáčím, abych to fakt jako mohl zažít s váma, jet s váma, protože těžko to budu jako popisovat někomu, ano, je to pecka, ale fakt bez toho důkazního materiálu, že? Bez toho, abych to zažil. Já jako, bych vám to ve výsledku nemusel věřit, co když si vymýšlíte? Bylo by možné, že bych třeba s váma na nějaké turné vyrazil v rámci toho natáčení? Co nevím. Tak vy jste si podal žádost o to, abyste s námi mohli jet na turné. Naše komise zasedla a usnesla se, že vám vyhovíme, ovšem za splnění jedné podmínky. A to, že sežerete hovno.
Každopádně jedno bylo důležité. Jedu s nima na turné. Pivečko a půjdeme se kouknout, jak kapela zvučí. Blížil se pomalu, ale jistě konec a já začal přemýšlet, jestli mi ta práce vůbec něco dala. Uvědomil jsem si, že ta komunita žije osobnějším, přátelštějším a snad i opravdovějším životem než kterákoliv jiná. Pochopil jsem, že metal je opravdová jízda a metalisti vlastně super lidi, kteří nejsou nijak divní, pouze vyznávají svoji cestu. Kultura, kterou jsem poznal a které jsem se na začátku tak strašně bál, mě nakonec úplně přirostla k srdci. Ten úkol? Byl jsem naivní, když jsem si myslel, že ho dopíšu na turné s kapelou. Profesor mě ho nakonec neuznal. Ale to bylo úplně jedno. Zažil jsem totiž neopakovatelnou jízdu, na kterou už nikdy nezapomenu. A hlavně, stal se ze mě metalista.
si. Uklidni se, uklidni se. To uznáš. To uznáš. A vy jste jako... Co? Uklidni se. To uznáš, to uznáš. Tak. Pořádku. Hej se. Hej se.